Ahoj, tady je Radžníš, já vás vítám u karetního vhledu. V karetním vhledu používám své karty jak nahoře, tak dole. A já jsem si dneska žádal o to, abych vytáhl jednak nějakou, která nám sedne, a snad i nějakou takovou, o které jsme ještě nehovořili. Že mám někdy dojem, že se nám tady točí karty pořád dokola, ale já vím, proč tomu tak je samozřejmě, protože ty věci, o kterých hovořím, se nevyřeší lusknutím prstů, ale řeší se v průběhu času, a tak jako v kartách máme někdy dojem, že se pořád hovoří o stěhování, o přesunu, tak ku příkladu to potom vezme nějaký čas, je to proces třeba půl roku, takže ty karty se opakují pořád dokola. A stejný dojem mám vlastně i z těch pořadů, které se nezdají, že nás tak úplně posunují kupředu, ale když se na to podíváte zpětně, když se podíváte na to, jaké karty padaly, tak zjistíte, že se všichni posouváme, nejenom jeden z vás, ale všichni, a skutečně jsou to dlouhé procesy, kterými procházíme. Takže dneska jsem si říkal, kéž by padlo trošičku něco jiného, ale uvidíme. Přeci jenom v balíčku je karet dost. Tak proč by nám tady měl pořád dokola padat třeba plot? Dobře. Tak tady mi vyskočila jedna karta, tak se na ní podíváme. A nemyslím si, že by to byla karta, kterou jsme ještě neměli, ale uvidíme. Cesta do fantazie jako princip nahoře, cesta do fantazie jako princip dole, laskavost a uzdravení je jako takový výsledek nebo syntéza a splněný sen je potom výsledek. No, a abych vám pravdu řekl, tak ta cesta do fantazie, to zní krásně, ale hůř se to převede do té praxe. Jednak se to po nás chce z hůry, a pak my sami víme, protože to máme i v principu dole, že je to vlastně nutnost, že bez toho se neposuneme kupředu. Chodíme pod tou cestou do fantazie, téma splněných přání, protože konec konců splněný sen je i jako výsledek. A ta karta vlastně říká, že jsou tu velké rezervy v tom, jakým způsobem tvoříme nebo netvoříme přání. Dokážu si představit ještě pod touhle kartou, že si zapíšete na papír, co chcete. U příkladu. Auto, kolo, PlayStation, meč, šňůrku do kalhot, cokoliv. A na ten seznam vlastně můžete zapsat a tím to končí. Tahle karta vlastně říká, no ale jako tím to teprve všechno začíná. Chodí mi, že je potřeba vlastně nafouknout velkou bublinu. Že nestačí napsat auto. Já potřebuju kolem toho auta vytvořit nějaké množství nadšení. Řekněme, že to nadšení, to množství toho nadšení je tak velké, že má schopnost přelévat se na ostatní lidi kolem vás. A ještě neříkám, že se to tak musí dít, ale to nadšení by mělo být tak velké, že tím nadšením nadchnete i toho druhého člověka. A ještě to neznamená, že ten druhý člověk by měl mít chuť vám koupit to auto nebo chuť vám pomoct s tím, co si přejete. To rozhodně není ono, co ta karta říká. Ukazuje se jenom na množství toho nadšení, které byste měli vyprodukovat kolem té záležitosti. K tomu vám to prosté zapsání přání na papír nestačí. Takže vy byste měli najít obrázek kola, které nemusí být přesně tím kolem, které chcete, je to nějaký zástupný obrázek. A měli byste si to přání rozepsat jako příběh. A možná byste mohli začít tím, mám kolo, ale tím byste také mohli skončit. Že vlastně to říká
rozviň kolem toho příběh, co to kolo ti to všechno, co všechno ti to kolo umožňuje, co všechno s tím kolem prožiješ. A vlastně jde spíš o to, co s tím kolem prožijete, než to, že máte to kolo. Že vy potřebujete ten příběh sepsat a sepsat ho tak, aby byl v přítomném čase. Nemusí být některak dlouhý, může to být 5 řádků ku příkladu, ale v přítomném čase, aby to mělo sílu. A teď máte obrázek toho kola, máte to popsané a teď potřebujete tu představu vzít a dát ji do takové bubliny, balónku, chcete-li, a teď tu pomyslně ten balónek nafukovat tím nadšením, co znamená, já mám tuhle představu, už je dost konkrétní, a teď já si v té představě hraju. To kolo má zelenou barvu, je to metalíza, nebo má nějaký písmena na sobě, nebo je to elektrický kolo, nebo je to starý takový to kolo obrovský s tím velkým předním kolem, nebo je to kolo terénní, horský, nebo je to kolo po mý babičce, nebo je to fialový kolo, nebo je to nějaký kolo na baterky, nevím. A já si to představuju, velmi živě si to představuju. A když se někde zastavím, tak se znovu vrátím k tomu příběhu, který jsem sepsal. Představuju si, že jsem na tom kole, že na něm jezdím od rána do večera, a že se směju od ucha k uchu, a že jezdím z kopce jako drak, a vidím kolem sebe lidi, co se mnou jezdí na kole. A tuhle tu představu já živím. To nadšení. Ale rozhodně, co nedělám, je, že žiju tuto energii. No, já na ní stejně nikdy neušetřím. Kde bych sehnala takový kolo? Ještě mi ho někdo ukradne tady před domem. No, tady všichni mají kola a podívej se, jak to tady vypadá, jako skládka kol. Cítíte ten rozdíl v těch energiích? Takže vy si pak nemůžete dovolit tuhle tu energii v tom životě mít. Naopak, pochválíte sousedce kolo. Tyjo, ty máš takový pěkný kolo, takový bych si taky přála. To je paráda, že tamhle ty děti jedou na kolech. Vlastně jako si všímáte všech těch kol kolem sebe v tom svém životě. Cesta do fantazie potom je souhrnem těchto z těch energií. To, že jste si to nakreslili nebo vystřelili si obrázek, popsali, nafoukli to v bublině, rozdmíchali tu představu a v reálném životě jste pak začali oslavovat kola a vytvořili jste tak nadšení, které samozřejmě může začít někoho štvát. Takže to, co jsem vám tady řekl, můžete začít slyšet třeba od partnera. No, aby ses nezbláznila z toho kola. Ku příkladu. Laskavost a uzdravení. O to tady jde. Aby se ve vás, uvnitř vás, nastolila laskavost a aby se něco uvnitř vás uzdravilo. Třeba dítě, které nikdy nemělo kolo. A nejde konec konců o to, abyste to kolo měli. Cesta do fantazie už může být vaším cílem. Už to dítě zraněné, které nikdy nemělo kolo, se může uzdravit tím, že si to dovolím ve svých představách. A vlastně tím, že nelpím na tom výsledku, se ta věc může splnit, může se dát do procesu. Proto ten splněný sen. Já se nestarám o to, kdy, jak, kdo, kde, jestli já na to vydělám, nebo jestli ho vyhraju, nebo jestli ho najdu, nebo jestli ho dostanu. O to se já už nestarám. To mě už nezajímá. Já si udržu víru. A vracím se do své fantazie, kde si o tom sním. A já sám za každý sen o kole, když se mi o kole zdá. Tak takhle vyjevily karty. No, já se budu těšit příště. Pa, pa.